Bonjour, ici les francophiles, francophones. Zdraví vás frankofonní frankofilové, neboli francouzským jazykem mluvící a francouzskou kulturu milující osoby. Rejoignez-nous. Staňte se jimi též. Comment apprendre? Jak se učit? Určitě budete potřebovat učebnici gramatiky, slovník, naše lekce a Becherel, což je knížka, ve které objevíte všechna slovesa, co ve francouzštině existují, první, druhé a třetí kategorie a všechny časy, co ve francouzštině existují, i ty, kterými se již nemluví. A potom taky si zajděte na francouzské filmy, ale jenom v původním znění z titulky a tím poslouchejte tu melodii jazyka, poslouchejte přízvuk, ten se budeme učit za chvíli, a samozřejmě taky písničky. Pourquoi le français? Proč francouzština? No, protože francouzsky se mluví nejen ve Francii a v Belgii, ale také na Reunionu, na Martiniku, ve Švýcarsku, v Monaku, v Kanadě, v Louisianě, v Nové Anglii, v Maroku, v Alžírsku, v Egyptě, což jsou samá pěkná místa. A není k zahození takový víkend v Paříži, a nebo týden, proč ne, třeba na Martiniku. Dále, samozřejmě pro milovníky literatury, není špatné si přečíst nějakou pěknou francouzskou knihu ve francouzštině a už nespoléhat na překlad. A pro milovníky fotbalu, zajet si do Paříže na zápas, když se tady zrovna nestřílí, musí taky být docela pěkný zážitek. Jak bude vypadat mapa části 0? Bude se skládat z malých lekcí, z nichž jako ta nejdůležitější bude výslovnost. Dále auxiliární slovesa, což jsou takové pilíře věty, a gramatika, skladba věty. A potom takové kulturní poznatky. Takže jako první výslovnost poprosím Kamena Vlka, aby nám přečetl zvuky, které v češtině vlastně ani nemáme. A tudíž, když je slyšíme, tak je víceméně, nejsme na ně citliví. Naše ucho na to není vycvičené. Posloucháme Kamena Vlka. R. Un. U. O. O. Un. Un. R. A nebudete při tom učení sami, protože Česká republika je od roku 1999 pozorovatelem v organizaci MOF, Mezinárodní organizace francofonie. UIF, Organisation Internationale de la Francophonie. A také na území České republiky působí 6 francouzských aliancí, což jsou... 6 alliances françaises. Což jsou vlastně asociace, které se starají nejenom o výuku francouzského jazyka, ale také o šíření francouzské kultury. On y va? Jdeme na věc. Sloveso je suis v akci. Je suis Pierre Loup. Jsem Kamen Vlk. Je suis Prune France. Jsem Bluma Francie. Ale pozor. Vlastní jména se překládat, jak vidíte, nedají. Takže teďka už opravdu jdeme na věc. Na věc. A teď už část 0, lekce 1. Zvuky, které v češtině neuslyšíme. R. Un. U. O. O. Un. Un. R. Děkujeme. Au revoir.